Krásný sny. Krásný sny. Kolik už je zavolal? Já stojím. Jak jsi to dokázal? Tak to netuším, kámo. Už je zavolal. Já měl tou dobu, že jsme sem přijeli na saní. Na bobek, vole. Já budu brečet, teda. Kali puším zapalovač. Jasně, šéfe. Už je zapalovač. Promiň, To říkal jsem. no neříkám to vysali. Říkám to vím. Ale má taky. Já ke mi vydírat to. Už je zapalovač. Lež. Odfočí ho, Isali. Ještě, že máš aspoň věci na převlečení. Jo, To je ono. Co to? Tam jsou krávy. To je jedovatý. Je no, je to hrozně jedovatý. jedovatý lízátku. A hovno, to je lék. To je lék, Sally. Jo. To nedostaneš, to nedostaneš. Juhu. Chceme se projít? Že ne? Je to. To ne, to je moje. Který je moje, Kaby? Já nevím, ale to načatí bych si dal, ty jo. Ne, to je moje. Já jsem to nenačatý, jo. To je moje. Ty bochmel, to mi jako napídl. Ale to je Saliho. To se, kdyby jako napídl, to je Saliho. No tak vypij to Sally, už to nebude zrušit. No, asi ne, no. Co, kde jste byl? Po těch tečkách, to jste může dělat dobrý. On byl To asi dělá, že jo, Sally? Co? Tam to. Pojď sem vátíš. A se pozivku. Já si chci vyfotit ty lajny. Vyfoť ještě. Sally, zapózuj u těch lajn. Je sín. Tak chtěla. Ty praskne hlava jinak, ty vole. Já už ty budu. Tak vám praskne hlava, no. Cože, slimáci? Máte papírek? A stí ne, jo. Máte papírek? Bacha na slimáky. Já jsem se nasi. Bacha za tebou, za tebou, za tebou. Skoč! Skoč se nevníká. Meduza! Chobotnice. Jsou nebezpečí, dělej bacha. Pak bych dal. No, za co? Chobotnice rozsnědla. Chobotnice rozsnědla. Bála půjč, vole. Taky se těšíš pomalně. Co je tam? Ej, se lepší, Kde jsme? Já jsem ne. Ne. Musíku.
Píču. Kde? Hej, proč čekáme zahradu? Kam se zahrabáváš? Já čekám zahradu. Sekáš zahradu? Sekačka! Že jsem jí nevzal. To. Tam je sekačka. Ty brát sám. To je sekačka. Nevrabec. A poštol. A poštol sale. Štolka. Já do sluníčka je úplně nic. Jo. Žil, kámo, žil. Jo. Vemte ho. Možná! Je moc vysoko, vole. Pojď, vole. Sali bude vyšší. Tady budeš na vyšší. Tady má... Hej, někdo rozhodl pivo, já to slyšel. To byla limonáda. Tak já na. No návnada. Jak se to jogurt? Hej, co to je? Tam je sam. Co to je? Zajík! Co? Ale vymyslel novou řeč. Jo, no. Ketaminština. To bylo co? Je to sám. Na zahradě? Zahrada! Můžeš sekat. Máš žekačku, kámo? Jo. Já si rozuměl žvejkačku. Žvejkačku mám taky. A zahradu taky. Co? Že mám zahradu a sekačku. Mám hromadu sekaček. Žekačku, kámo. Sekačí. Sekačku, zakačku. Pozor na ně. Vedle. Ty co zabil, kámo, ty jsi to zabil, ty vole. Ale mě, ty já nevím. No, jsem se, hej, já někoho cítím. Já někdo cítím. Jak to pozná? Jdeme na staní sale. Dej mu. Dej mu. Dej.